Vážení posluchači, vítám vás u pátečního vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Tradičně jako každý pátek budeme i dnes hovořit o Great Reset, neboli Velkém resetu, známém také pod názvem Čtvrtá průmyslová revoluce. Ze studia vás zdraví a příjemný poslech přeje Zdeněk Chytra. Do 8 hodiny večerní si budeme s Jirkou Froňkem povídat o ekonomické krizi a jejich řešení a také o postupném probíhajícím ukrajování práv a svobod občanů pod záminkami, jakými jsou zmírnění klimatických dopadů a údajné záchrany planety. Jirko, já tě zdravím opět ve vysílání a děkuji, že jsi přijal dnešní pozvání. Taky zdravím, hezký večer. Tak, od 8:45 potom budete mít možnost vy, posluchači, volat nebo posílat své dotazy do studia na telefonním čísle 605 760 791. Já číslo znovu zopakuji, 605 760 791. Tak a než se dostaneme k dnešnímu bodu programu, tak já bych sem chtěl jen v krátkosti poděkovat všem posluchačům, kteří mi píší e-maily a nebo zprávy. Je toho hodně a já samozřejmě bohužel nemám čas na všechny zprávy odpovídat jednotlivě, ale pokusím se vyjednat nějaký termín, kde bych interaktivně přes rádio na vaše dotazy a na vaše e-maily odpověděl. Takže to je jenom na začátek. No a nyní již k dnešnímu slibovanému tématu. Great Reset. Dlouhodobá ekonomická krize nemá pohodlné řešení. Buď v uvozovkách nová socialistická normalita, nebo hyperinflace, anebo o těch možnostech si právě dnes budeme povídat. Ekonomiky globálního světa se dostaly do krize, která pomalu dosáhla svého vrcholu. Dluhy se mají platit. Platí to jak u těch osobních, tak samozřejmě firemních, no a neméně potom u těch státních. Státní zadluženost v globálním světě dosáhla ale takových rozměrů, že se jakákoliv možnost řešení tohoto problému zdá bez drtivého dopadu na globální svět a lidi v podstatě nereálná. Současný systém je naprosto neudržitelný, a to zejména díky elitám, které za posledních 30 let dosáhly nebývalého bohatství zrušením segregovaného bankovního systému. Už jsme o tom jednou hovořili, já to jenom připomenu. Začali za vlády Billa Clintona, a to prostřednictvím politiky levných peněz centrálních bank. Zároveň se kupní síla normálních občanů a jejich životní podmínky a standardy neustále snižovaly, no a společnost se stále vážněji štěpila. Zrušením segregovaného bankovního systému mohly finanční instituce globalistické elity nakupovat úvěrové banky a sloučit je se svými finančními institucemi, což bylo dříve z velmi dobrého důvodu zakázáno. Prostřednictvím těchto úvěrových bank dokázali získat od centrálních bank téměř nekonečné prostředky ve formě půjček na nákup finančních produktů a spekulací. Jedná se o nejen o podvod, ale zejména o kriminální a korupční čin, který přivedl západní svět v podstatě do úplného bankrotu. Je nutné si uvědomit, že doba, kdy měli šanci
obyčejní občané bohatnout a zvyšovat si svoji životní úroveň, prostě skončila. Nyní nás bude čekat jen chudnutí, utahování opasků a snižování životní úrovně. Otázkou samozřejmě je, zdali nám zůstanou zachována alespoň naše práva a svobody, nebo se jich ať už dobrovolně nebo nedobrovolně vzdáme. Řešení současné ekonomické krize je několik. Ani jedno z nich ale není konformní, to znamená příjemné. O řešeních, která by byla spravedlivá a měla mírnější dopad na obyčejné občany, se nemluví. A pokud ano, tak jsou jejich podporovatelé umlčováni. A nebo se o nich mluví jako o konspiračních teoriích. První řešení přináší Světové ekonomické fórum v podobě právě zmiňovaného velkého resetu. S jedním řešením přišlo v čele s ekonomem Klausem Schwabem Světové ekonomické fórum, do kterého se zapojují světové elity z řad politických vůdců a zástupců bank a korporací globálního světa. Jedná se tedy o zmiňovaný Great Reset, Velký reset, známý také jako čtvrtá průmyslová revoluce. Hlavní myšlenkou, a to je důležité, Velkého resetu je odpuštění dluhů. Svět se podle Švába zbaví dluhů tak, že je jednoduše škrtne. Zbavení se tohoto břemena dluhu nám podle Švába umožní vybudovat ekologičtější, digitální a rovnější společnost. S tím by ale museli souhlasit věřitelé, což se jim samozřejmě pochopitelně moc nechce. Půjčovat peníze a zadlužovat dále státy je pro ně jednoduše prozatím výhodné. Česká republika je příkladem státu, že je zde ještě prostor pro takováto zadlužování. Stačí si jen podívat do minulosti, kolik před tou takzvanou koronakrizí, před tou pandemií, byl státní dluh, jak byl vysoký a jaký je vysoký dnes. A zde právě nacházíme ten důkaz. Zřejmě jen dlouhosáhlá a dlouhodobá krize by věřitele donutila k tomu, aby své dluhy odpustila. A to je jen jeden z důvodů, proč se cíleně řítí ekonomiky národních států do totálního bankrotu. Pokud k tomu skutečně dojde, nastoupí davoská nová normalita, zkrátka přeměna ekonomiky a společnosti podle vizí novodobých neomarxistů bez osobního vlastnictví, práv a svobod. No a podrobněji nám tuto novou normalitu představí Jirka Froněk. Jirko, ještě jednou tě zdravím a předávám ti slovo. Jo, děkuju. Dneska teda konkrétně tak jsem se dozvěděl taky, že Čína oficiálně teda by měla vyhlašovat svoji kryptoměnu, jo, a začít jí víceméně ještě více zoficiálnit. Nadpis toho článku zněl: jednejte dříve, než vystřelí jako Bitcoin. Jo. Samozřejmě hodnota ty jejich nový měny. Jo. Konečně se tak stalo, neskrývají své nadšení. Čína přijímá Yuan, tedy čínskou kryptoměnu, jako své oficiální čínské platidlo. Pro nákup a marketing své nové měny je zde v podstatě zřízená další společnost, Yuan Pay Group, která v podstatě by měla suplovat práci Alibaby, která to teď dělá na tu měnu vlastně z těch sociálních kreditků, o kterých jsme se již bavili v minulých dílech. Jo? A zajímavostí, která taková je, tak jako první
celebrita, která se k tomu vyjádřila, tak je například asi všem známý George Soros, který uvedl. Jo, teď budu citovat. Pokaždé, když velká korporace ohlásí i malé partnerství s kryptoměnou, hodnota této mince prudce stoupá. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co se stane, když vlády oficiálně přijmou kryptoměny. Když byla čínská měna oznámena, mnoho lidí se tak stalo milionáři prakticky přes noc. Tak takové to poselství, takovou tu aktualitu nám tady ten šejdíř takhle sděluje. Tak, co se týká toho, o čem jsi hovořil, určitě bych mohl na základě dotazů, které někteří lidé k nám měli, tak to říct trošku v souhrnu a pokračovat tam, kde jsem teď skončil. Centrální bankéři se snaží zavést nový systém. Musí zavést nový systém, zahrnující spoustu nových systémů ekonomiky, aniž by si někdo vlastně uvědomil, co se vůbec děje. Nezavádí novou měnu nebo náhražku, ale zavádí nový globální transakční systém, který bude digitální a spravovaný soukromým subjektem. Konkrétně pak v Číně spravuje tyto prostředky již zmíněna Alibaba a já osobně předpokládám, že dalším v řadě bude například Amazon, aspoň v našich poměrech, popřípadě na západě. Mnoho lidí řekne, že tento systém určitě nikdo nebude chtít, ale to se šeredně plete. V Číně již tento systém funguje v podobě aplikace sociálního kreditu, tedy na bázi aplikace takové elektronické občanky, kdy za řádné fungování ve společnosti náleží jejímu majiteli odměna. Je to novodobý otrokářský systém. Psům se obvykle dává piškot, lidem nově body. Ty si promění na elektronické peníze, ze kterých potom čerpají různé benefity. Ti, kteří se nechovají ekologicky, jezdí autem, nikoli hromadnou nebo sdílenou dopravou, nebo nakupují si více, než by měli a nevzdělávají se, tak říkajíc, správně politicky, tak pak takový lidé nejenže nemají body a nemohou čerpat tedy státní benefity, ale také nemohou být pojištěni, nemohou cestovat a nemohou si koupit ani nemovitost. Ad absurdum se může stát, že státním benefitem, kterým je u nás zdravotní pojištění, může být pro některé tak nedostupným nadstandardem. A tato představa vůbec není daleko od reality. Je nutné si uvědomit, že v Číně také nejdříve existovala aplikace, e-roušky, potom COVID Pass a dnes je to již zmíněná sociální aplikace. A u nás v Evropě tento vývoj tenduje naprosto stejně. Čínský virus, čínské respirátory, čínské modely, čínské aplikace. Máme e-roušku, připravujeme se na COVID pass, který byl teda hoaxem, dneska realitou, a nemám obavy, že by tato sociální aplikace nepřišla k nám také. Tak kompletně ovládání systémem umělé inteligence, který bude řízen největšími korporacemi a systémem. Uvidí vše, co vidíme my, ale my nikdy nezjistíme, kdo se na té druhé straně dívá, nebo to vše řídí. Je jasné, že někteří lidé nevidí nebo nevnímají rizika a dopady, protože všechny tyto procesy spojí systém vždy s bezpečnostní hrozbou nebo i teď nově s pandémií a krizí ve zdravotnictví. Všechny tyto systémové otázky mají jedno společné. Vyvolávat strach mezi lidmi. Díky strachu pak toto vyděšené obyvatelstvo přijme jakýkoliv nesmysl, jen aby mělo pocit bezpečí a ochrany ze strany systému. Nemusím zde hovořit o historických zkušenostech, ale krátce. Čarodějnické procesy. Lidé mají strach,
že kdo si uhrane nebo se neurodilo díky čárám a kouzlům, nikoli kvůli tomu, že panovník udělal řadu chyb. Následně systém pod rouškou ochrany najde způsob, jak takovou čarodějnici rozpoznat a najít. Potom ji upálí bez spravedlivého soudu a lidé pak jsou šťastní, že systém výborně ochránil. Pokud přesto zůstane problém nevyřešen, ba se i stupňuje, systém najde další čarodějnice a když i ty dojdou, najde cokoliv dalšího, byť za použití taktiky rozděl a panuj. Souseda jako nepřítele, bohatého sedláka, málo uvědomělého občana, či potom i tradiční rodinu. I ta může být nepřítelem systému. Díky strachu a digitalizaci je umožněno zavést téměř jakékoliv šílené kontrolní mechanismy, od všeho možného sledování až po zákazy kontaktů i nastolení nového ekonomického systému zúčastněných stran. Tedy, o tom jsme si taky povídali v minulém díle, křížence kapitalistickým a komunistickým modelem chápání ekonomiky. Nově se již také nazývá v Great Resetu po pandemickým modelem nebo též restartem. Jedno však má společné. Je to konec měn a hotovosti, konec soukromého vlastnictví a svobody, konec ekonomiky, tak jak ji známe. Vše se ekonomicky i politicky centralizuje, aby centrální páka měla veškerou sílu bez protiváhy. Jedná se o upevnění moci nejmocnějších a nejbohatších zemí G7 a Číny. Také není divu, že elity chtějí restart. Musíme si uvědomit, že pokud by zde nebyl koronavirus, byla by zde pravděpodobně taková finanční krize, kterou ještě lidstvo nepoznalo. Všichni jsme slyšeli, že máme být finančně gramotní a že lidé by měli být více zodpovědní a další prázdné fráze. Ale podívejme se, jak ekonomicky funguje náš stát a nejen ten, z pohledu občana naprosté fiasko. Pokud by lidé měli ekonomicky fungovat jako ten, který rady rozdává, nebude nám stačit za život ani 5 osobních bankrotů. Vše, co bylo dlouhá léta rozkázáno, zázračně díky pandemii a zároveň dojde k nastolení ekonomického a sociálního absolutismu. Tak to je vlastně směr, kterým se ty globální elity chtějí vydat, nebo oni se jim už vydali, ale Great Reset, nebo Velký Reset, není jedinou možností, jak neudržitelnou ekonomickou globální situaci vyřešit. Druhým, bohužel opět nefunkčním a devastujícím řešením, je masivní finanční podpora států centrálními bankami. No a s tím samozřejmě spojené riziko hyperinflace. Již bývalý šéf Evropské centrální banky Mario Draghi vedl pracovní skupinu států G30, která si dala za cíl najít řešení současné ekonomické krize. Základním předpokladem bylo, že masivní státní podpora skryla skutečný ekonomický rozsah krize. Pokud budeme chtít v současném ekonomickém systému zůstat, budeme muset začít spořit a škrtat. No a to zejména státní výdaje. Velmi zjednodušeně by se dalo říci, že celý svět potom v tomto případě čeká řecký scénář. Vlády celého světa budou donuceny omezit investice, což způsobí samozřejmě hlubokou sociální krizi. Fatální chyby
se lídři Evropské unie dopustili v souvislosti se zavedením politické měny euro, já zdůrazňuji politické měny euro, v momentě, kdy tuto měnu přijali zejména jihoevropské státy, jako třeba právě Řecko. Záchranné balíky pro krachující státy, půjčky se zápornými úroky ve formě například dluhopisu, no, u nás v České republice rozprodej státního zlata. Já jenom připomenu, že my jsme měli něco přes 100 tun na začátku 90. let, dnes máme jenom 4 tuny, nebo něco kolem 4 tun. A další takovéto kroky nás nejenže posunuli ještě hlouběji do krize, ale zavřeli nám i dveře se z této krize dostat. Pokud trend masivní státní podpory od centrálních bank bude pokračovat a jakože za stávající šéfky Evropské centrální banky Lagardové pokračuje, nezbyde nic jiného než nástup hyperinflace, protože tyto dluhy jsou již dnes v podstatě nesplatitelné. Na nutnost začít splácet německý státní dluh například, již před více než 15 lety upozorňovala bývalá europoslankyně a stávající poslankyně německého parlamentu za AfD Beatrix von Storch. Tehdy založila spolek s občanskou iniciativou varující před kroky Evropské centrální banky a možnou hyperinflací. A já znovu opakuji, že už je to více jak 15 let. Pokud se státní dluh nezačne splácet, po jejím vstupu do AfD tuto iniciativu převzala jako jeden ze svých bodů i tato strana. Samozřejmě to, že AfD je neoblíbenou a tady v Německu a že jsou proti této politické straně dělány masivní mediální antikampaně a proti jejich zástupcům jsou vedeny útoky a výpady a tak dále, tak to nemá ani tak nic moc společného s fakticky s jakousi, řekněme, rasismem nebo diskriminací nebo takovýmito věcmi, ale tím hlavním důvodem jsou právě postoje a hlavně návrhy řešení této ekonomické krize, ale o tom se nikde nemluví. AfD má samozřejmě vypracována řešení, o tom ale budeme hovořit v jiném pořadu. A to z toho důvodu, že v tom já si to schovávám právě na pořad přímo s poslankyní Beatrix von Storch, pokud přijme do studia mé pozvání. Takže určitě se k tomuto samozřejmě vrátíme, protože téma hyperinflace je nyní aktuální více než kdy jindy. Špičkoví ekonomové před další vážnou finanční krizí varovali na setkání Evropského ekonomického fóra v Davosu již v lednu v roce 2018. Zprávu o tom přinesl například německý Focus. Hned první den Světového ekonomického fóra v Davosu, tedy v tom lednu 2018, promluvilo několik velikánů z finančního světa. No a přineslo nepříjemnou zprávu. Nová finanční krize byla jen otázkou času. Pokud jsou lidé příliš spokojeni, měli by být nervózní. Přímo toto řekl na tomto jednání Světového ekonomického fóra v Davosu David Rubenstein, spoluzakladatel amerického finančního investora Carlyle. Tam diskutoval s dalšími vysoce postavenými lidmi z finančního světa o možnosti nové závažné krize 10 let poté poslední.
Tam 10 let po té poslední se myslí krize z roku 2007. 2007-2008. Nikdy jsme se nedokázali vyhnout další finanční krizi. To zase řekl Jes Staley, šéf britské banky Berkeley. To by ho naučili jeho desetiletí v oboru. Nepředpokládá však, že spouštěčem budou banky. No a měl pravdu. O 3 roky později tuto krizi přinesla politická koronavirová krize. Již před 2 lety panovaly v Davosu obavy z obrovského amerického dluhu. Protějšek šéfa britské banky Berkeley z hlavní americké banky Citigroup Michael Corbat zaujal tehdy stejný postoj. Banky jsou dnes mnohem odolnější než v roce 2007, a to i proto, že vystoupily z mnoha obchodů. Na druhé straně byl Corbat samozřejmě znepokojen vývojem na kapitálových trzích. Tady cituji, vláda USA prošla během víkendu odstávkou a navzdory špatným zprávám ceny na trzích stouply. Rubenstein vyjádřil znepokojení nad obrovskou horou veřejného dluhu. Americký ekonom Kenneth Rogoff poukázal na to, že ceny akcí byly vedeny k rekordním hodnotám, hlavně díky nízkým úrokovým sazbám. Díky tomu byly dluhopisy méně atraktivní například pro investory. Cituji, nevíme, co se stane, když úrokové sazby vzrostou, dodal Rogoff. Politiku nízkých nebo záporných úrokových sazeb dlouhodobě vede právě i Evropská centrální banka. A to je to, co zajímá hlavně nás. Cesta velkého resetu nebo hyperinflace, způsobená nekonečným pokrýváním státních dluhů dalšími půjčkami centrálních bank, jsou 2 diskutované směry řešení globální ekonomické krize. Ani jedna z těchto možností není nikterak pozitivní a uspokojivá. V současné době můžeme sledovat takzvanou hru na přetahovanou, ve které se má rozhodnout, kterou cestou se nakonec budeme nuceni vydat. Zatím to ale vypadá tak, že převažuje cesta velkého resetu. A teď pozor. Podle volebních průzkumů, na které jsem se díval těsně před tímto vysíláním, v Německu začínají dotahovat unii CDU-CSU zelení, Die Grünen. Dnes se dají již označit za novodobé neomarxisty. Oni obhajují genderovou ideologii, multikulturalismus, ekofašismus, v podstatě veškerou agendu, ve které si máme být v uvozovkách takzvaně všichni rovni. Podle posledních průzkumů zaujímají na spolkové úrovni se svými 18% hned 2. místo za CDU-CSU, která má podle prognóz 33%. Například ale v Hamburku vedou o více jak 13% a jsou zde nejsilnější stranou. A nyní vám předložím jasný a evidentní, nespochybnitelný důkaz toho, co se stane a jakým směrem se vydáme, pokud se dostanou k moci právě lidé, takto silně levicoví lidé ze stran, jako jsou Zelení nebo u nás Piráti. Jako důkaz podpory plánu velkého resetu si stačí projít mainstreamová média, a teď se bavím o těch českých, jako například CNN Prima News, která 21. února tohoto roku přinesla zprávu z Hamburku, kde Zelení, Die Grünen, zakázali výstavbu nových rodinných domů. Já cituji. V části Hamburku, Hamburg Nord, již rok není povoleno stavět rodinné domy, za což je podle deníku Focus zodpovědný Michael Werner Boels ze strany Zelených,
který tuto městskou část od února 2020 vede. Politik zajišťuje, že požadavky červeno-rudé koaliční dohody z roku 2020 jsou v jeho oblasti striktně implementovány. V ní politici souhlasili, že nepovolí žádné nové rodinné domy, protože jsou neefektivní z hlediska využití energie a zabírají příliš mnoho místa. Ve více podlažních bytových domech může být nabídnut nový domov podstatně více rodinám nebo lidem, kteří domov hledají, na stejné podlahové ploše než v rodinných domech, uvedl dříve Boelc. Pokud by hamburský model byl etablován na celorepublikové, nebo tady v tomto případě na celospolkové úrovni, znamenal by de facto konec výstavby rodinných domů. Je to velice zarážející, ale negativní zpráva na tvrdě levicové postupy v rámci Velkého resetu stejné médium přineslo i 6. března. Tudíž Velký reset už není žádným tabu. Tento nový hybrid neomarxismu, fašismu, socialismu a všeho brutálně, agresivně levicovýho prostě už se děje, už je implementován, už probíhá a už o tom píší i mainstreamová média, která to léta a roky popírala. Cituji. Kontroverzní a nepokryté levicové myšlenky z Davosu se na internetu dočkaly masivní negativní reakce. Lidé kritizují, že budoucnost světa formují v rámci Davosu lidé, které nikdo nikam nezvolil. No a v tomto článku se samozřejmě objevilo jméno Klause Schwaba, protože Schwaba si opravdu nikdo nikam nezvolil. Přesto má na globální politiku a globální ekonomiku zásadní vliv. Je zřejmé, že pandemie a ekonomické potíže milionů lidí po celém světě způsobily, a nyní pozor, vzestup levicových a často populistických politiků. Je to naprostý zlom vůbec, co se mediálního prostoru týče, protože je to vůbec poprvé, co mainstreamové velké médium a ještě ke všemu CNN nazvalo levicové politiky populisty. První střípky z Davosu se začínají zhmotňovat. Například v Německu chce strana zelených zakázat bohatým, aby si postavili rodinný dům. To je ta práva zpráva předchozí, o které jsem právě hovořil. No, je nutné upozornit na skutečnost, že stejnou politiku, jakou zastávají zelení v Německu, zastávají v České republice i Piráti. Pokud se někdo ptá, jak je možné, že dříve většinově konzervativní západní Německo volí dnes neomarxismus, socialismus a fašismus, potom odpověď je velice jednoduchá a v podstatě koresponduje se 3 roky starým vyjádřením spoluzakladatele amerického finančního investora Carlyle, Davida Rubensteina. Cituji. Pokud jsou lidé příliš spokojeni, měli by být nervózní. Němci neznervózněli. Stejně jako spousta lidí v České republice. Většina se i dnes stále domnívá, že po koronavirové krizi se vše vrátí do starých kolejí a blahobyt bude pokračovat. No nebude. A až si toto lidé uvědomí, bude opět již příliš pozdě. Němci měli znervóznět v okamžiku, kdy přijali euro a kdy přišli v podstatě o polovinu svých peněz. Jenomže v té době už měli tak, řekněme, vygumovaný hlavy z médií, že prostě toto neprokoukli. A důsledkem je situace,
politická i ekonomická, ve které se nacházíme všichni dnes, teď a tady. Tak, a protože abych tady tak emotivně dneska nehovořil jen já, tak Jirko, já mám na tebe dotaz, respektive tě poprosím, protože to je právě ten druhý model, kterým oni se chtějí vydat, to začít splácet dluhy a samozřejmě vehnat nás do hyperinflace, tak jestli by si k tomuto druhému modelu mohl ty něco říct? No, oni samozřejmě jakoby dluhy splácet chtějí, jak jsi říkal, tyhle dluhy splatit už nejde, takže oni spíš jakoby hledají asi ty cestičky, o kterých si taky hovořil, jak se z toho dostat. Jo? Jedna věc je samozřejmě hyperinflace. Za mě, teda co já si osobně myslím, tak mám takový pocit a někde jsem to už zaznamenal po světě, že spíš dojde k výraznému zvýšení jakoby daní. Jo, že někteří lidé si myslí totiž, že prostě ty peníze asi vládě rostou na stromech, jo, a že si je můžou jakoby libovolně trhat, jo, a platit s nima, jo. Samozřejmě realita je úplně jinde, jo. Oni udělali takovou díru do státní kasy, že prostě už jim to prostě vytejká úplně horem spodem a brzy tam nic nebude. A kdo jiný to zaplní, jo, než prostě občan, jo. Teď je potřeba si uvědomit, že dneska třeba DPH OK na nějakých věcech 21%, to je sice hodně, jo, ale může být hůř, ono tam může být taky klidně 35%, jo, prostě pak každý si bude muset uvědomit, že tuhle tu v podstatě daň, jo, tak prostě tý se nevyhne, jo, cokoliv, co si bude kupovat, tak prostě předtím neuteče, ať to budou potraviny, ať to bude cokoliv, bude to palivo, budou to spotřební daně, ano. Cigarety, alkohol, všechno prostě raketově může tolik vyrůst, že to může i vytvořit tu, řekněme, hyperinflaci, o které hovoříš. Já ti do toho skočím, jestli dovolíš. Jenom krátkou zprávu jsem dneska našel na Parlamentních listech. Tam se vyjádřil europoslanec pan Ivan David. Evropská komise samozřejmě chce zavést tu takzvanou uhlíkovou daň. Ale pozor, ta uhlíková daň samozřejmě týká nebo jí by měly být zatíženy i firmy, export, import, to znamená mimo Evropskou unii. A Evropská unie toto ale udělala nelegálně, respektive pokud to bude vyžadovat po zahraničních firmách, tak se staví do velice složité pozice nebo nebezpečné pozice, protože by mohla jít do arbitráže, pokud by ty firmy vlastně na ní se obrátily, že jo, na soud a bránily by se, tak by mohla skončit v arbitráži a dluhy za Evropskou unii nesou všechny státy. A vlastně ta částka té arbitráže je vypočítávána, jak jsem se tam dočetl, z ušlého zisku. A to by byly takové částky, že by nás to přivedlo celou Evropskou unii do úplného bankrotu. Jo. Takže to jenom pro posluchače taková zajímavost. Já doufám, že o tom bude pan Ivan David psát na svém profilu a nebo třeba na jiném studiu Svobodného rádia hovořit, protože to je opravdu obrovský problém a přesně to odhaduješ správně, Jirko, že oni to budou chtít kompenzovat a mimochodem toto řekla už i Merklová na jaře minulého roku, když se jí novináři zeptali, jakým způsobem chce vlastně nahradit ty ztráty
při lockdownech, tak ona řekla jasně, no přeci ze zvýšení daní a z daňových položek. Takže ano, naprosto říkáš to správně a přesně. Lidem budou nastavený daně tak, že budou jim krvácet peněženky. Takže jenom tohleto, promiň, že jsem ti skočil do řeči, prosím, pokračuj. Pohodě, já jsem toho víc na srdci v podstatě neměl, jo, a já mám za to taky, že teď Česká republika se zavázala, že všechny ty dluhy té Evropské unie, popřípadě teda pokuty, o kterých hovoříš, tak bude platit s nimi společně a nerozdílně. Jo. Mm-hmm, to je báječný. Jako, jo, že si vytvořili jakýsi takovej takový manželství, jo, a všichni za, řekněme, s prominutím průser jednoho prostě zaplatí, jo, a ať to udělá Petr nebo Pavel, tak prostě všichni potom se budou muset na takovýho nešťastníka, řekněme, skládat, jo, to mi přijde jako úplně strašný, protože to už je v podstatě odebrání veškerý suverenity, aby prostě za krok jednoho prostě všichni ostatní platili jako kolektivní vinu, jo, no tak to je, jo, prostě kam jsme se to dostali, to nemám slov, no. Tak to, že Evropská unie vede politiku kolektivismu, a to, o tom hovoří nejen ekonomové, ale i politologové a samozřejmě kritičtí vůči Evropské unii. Ti, co Evropské unii tleskají, tak ti samozřejmě takto nehovoří. Ale nyní to začíná být v podstatě vše velice očividné. Jo? A jak říkám, tady už je jasný, že my směřujeme vlastně do těžce, hluboce levicově totalitního období. Jo? A jenom připomenu, že Světové ekonomické fórum si tento model té takzvané ekonomiky sdílených stran a té oběhové ekonomiky a tak dále, takže oni si to naplánovali na 150 let dopředu. Jo? Takže to jenom k tomu. A samozřejmě potom je tady ale další řešení. Ta další řešení, o kterých já budu teď hovořit, tak ta už nejsou diskutována v Davosu, už nejsou diskutována mezi těmi elitami a už v podstatě jsou pro ně irelevantní. Ale tam ty možnosti tady jsou, jenom není politická vůle o nich diskutovat. Samozřejmě tím úplně nejhorším řešením je řešení, které všichni známe, a to je v podstatě válka, protože ta maže všechny dluhy. O tomto tématu se samozřejmě veřejně nediskutuje, my můžeme jen spekulovat o tom, u koho by tento způsob řešení současné krize měl podporu. Z dávné i nedávné historie ale víme, že tento způsob řešení krize byl a je používán. Jestli se toho dožijeme v Evropě, je zatím otázkou spíše spekulací. Ignorovat toto řešení ale rozhodně nemůžeme. Zřejmě nejschůdnější řešení ale nabízel americký prezident Donald Trump. A to byl taky hlavní důvod, proč musel být odstraněn. Ten totiž chtěl přesunout výrobu z Číny zpět do USA a poslat dolar, jak se říká, ke dnu. Přitom měl v plánu poslat i elity, které se podílely na více jak 30-letém podvodu ke zodpovědnosti, sebrat jim jejich nakradené peníze a znovu nastartovat ekonomiku postavenou na způsobu nabídky a
poptávky. Samozřejmě řešení dnešní finanční, ekonomické, globální krize takové, aby se nedotklo negativně lidí, prostě není, neexistuje. My jsme v průšvihu, my jsme v obrovské recesi a je jenom otázkou času, kdy vlastně se to projeví úplně naplno. Ať už to bude tou transformací ekonomického a řekněme sociálního systému a spadneme do úplné totality, nebo přijde hyperinflace, a nebo, nedej bože, válka. S čímž ale já osobně nepočítám, protože to je opravdu velice krajní řešení a to by se museli stát opravdu velice závažný věci, aby k tomuto došlo. Jirko, co si o to myslíš ty? No, já mám najednou a naráz prostě na všechno. Jo? Všechny tyto varianty. Hmm. Stejně jako ta agenda 2030, jo? Hovoříme o tom. Pořady děláme prostě jako každý střípek prostě ty jednotlivý mozaiky. Jo? Samozřejmě, že těch střípků jsme zatím vytáhli jenom pár. Ano. Jo, ono jich je strašně moc. Jo? A oni prostě se zavázali k tomu a chtějí to celý protlačit. Jo? A je nás, abychom to dostali do podvědomí lidí a aby prostě byť politická strana, která je v parlamentu, ať je to SPD, tak nějakým všemožným způsobem prostě zasáhla do toho dění, který teď je, sdělila všem svým lidem prostě tyhle ty informace, aby se zamysleli nad tím a aby ubránili v podstatě náš národ a naše svobody, který teď velice, velice trpí a trpět asi zřejmě i dál budou. Ano, tak samozřejmě ten plán těch lockdownů a těch tvrdých restriktivních opatření je udržet až do roku 2025, protože teprve v roce 2025 budou vlastně veškerý státy už tak zadlužený a tak úplně ekonomicky vyčerpaný a na dně, kde tedy globalisti nebo ty elity předpokládají, že potom věřitelé mávnou rukou a řeknou dobře, my vám ty dluhy odpouštíme. To ale nikdo dnes neví, jak se ta situace vyvine. A nikdo neví, jak dlouho budou například poskytovat věřitelé ty půjčky. Prostě dneska se ví, že se ještě stále nic neví. A to je situace, která je vysoce riziková. Já bych jenom teď si spontánně vzpomněl, já bych jenom připomenul, jak řešil svůj bankrot před několika lety, myslím, že to bylo v roce 2015 nebo 2016, Island. Island ten vyhlásil bezdlužnost, pozavíral bankéře, skorumpovaný bankéře a lidi, kteří se podíleli na tom rozkrádání na těch podvodech a v podstatě se tak zbavili všech dluhu. A zvládli to během, tuším, to bylo tenkrát, 2 týdnů. Takže ta řešení tady jsou. Musí být jen politická vůle taková, k takovýmto řešením přistoupit. Tak to jenom k tomu Islandu. No a já si ještě vzpomínám na jednu věc, na jednu takovou skutečnost. Já jsem se strašně, ale strašně pohádal s jedním studentem ekonomické fakulty z Kutné Hory, který bylo to v roce 2016, kterého jsem se ptal, jak hodlá řešit tu šílenou zadluženost, která tenkrát už byla, státní zadluženost, zadluženost Řecka, zadluženost Itálie a dalších, hlavně těch jižních států. A
on mi na to odpověděl, že na univerzitě se učí, že státní dluhy nikoho nezajímají. Že státní dluhy, nebo doba, kdy se státní dluhy řešily, už je dávno pryč a že dnešní ekonomika funguje na úplně jiných principech a že je úplně jedno, jaký dluh, jak vysoký dluh, jaký daný stát má. Že když se mohlo tady zadlužovat 50 let, proč by se nemohlo zadlužovat dalších 150 let bez toho, aniž by to někoho ekonomicky ohrozilo. Takže já bych prostřednictvím rádia takovému tomuto studentovi z Kutné Hory vzkázal, že jeho předpovědi 150 let se jaksi minuli a že neuplynulo ani 6 let a že ta doba, kdy ty dluhy se začít platit, prostě musí, nebo něco se udělat musí, samozřejmě nastala. Takže to jenom, aby posluchači také věděli, v jakým stavu se nachází naše vysoké školství. Tak, Jirko, ty jsi ale taky měl ekonomiku na vejšce. Taky samozřejmě, ale v rámci v podstatě fungování veřejné správy, takže státu, jo, takže opravdu by to takhle být nemělo, jak ti říkal ten pán nebo kluk, jo, protože nevím, kdo tohle mohl vymyslet, samozřejmě, že dluhy jsou od toho, aby se platili. Žít na dluh, ano, je to krásný, je to pohoda, jo, akorát, že až když pak přijde prostě na to placení, tak už je to taky jakoby horší, jo, takže nemyslím si, že takhle by měl fungovat stát. Jo, lidé takhle nefungují, nebo neměli by fungovat. Ti, kteří v takhle fungují, tak většinou skončí samozřejmě v těch insolvencích a tak dále. Nicméně prostě dluhy jsou od toho, aby se platili a nejde prostě žít jakoby si takový nadstandard a luxus, jako to dělají státy a nejenom teda Evropské unie, ale jo, jakoby víceméně globálně, celosvětově. Jo, jo, jestli si myslí, že pak někdo přijde a řekne jim, hele, já jsem ti tady půjčil pár miliard, bilionů, to je jedno, ale ty mi to vracet nemusíš, jo. A nebo jestli si myslí nějaký stát, že si vytvoří jakousi kryptoměnu, s kterou pak bude platit, jo, bude si sám generovat a sám s ní bude platit a dá jí nějakou hodnotu. Třeba vytvoříme si e-korunu, dáme jí hodnotu 1:1, jo, stát si nageneruje pár bilionů a řekne tak já tím zaplatím ty svoje dluhy, jo. Jo, to je úplně sci-fi, jo, připadá to víceméně hloupě, jo, ale je to tak, jo, prostě ta ekonomika k tomu tak nějak i směřuje. Jo, státy prostě si začínají všímat těch kryptoměn, chtějí je prostě zoficiálnit jako platidlo, jo, nejenom jako to, že to prostě existuje, ale i jako platidlo, aby se s tím mohlo platit, jo. Tak oni chtějí přejít i tady v Evropské unii, že jo, Brusel chce taky přejít na tu takzvanou, jak oni to nazývají, digitální měnu. No, jo, takže to není žádným tajemstvím, to už je ale potom samozřejmě totální kontrola. Jo, jakmile zmizejí tištěný peníze, tak budou jenom. Takže o tom jsme se bavili taky už posledně. A ty jsi zmínil jenom ještě, protože už se nám blíží pomalu konec první hodiny. Ty jsi ještě zmínil v tom svém příspěvku právě spojitost s těmi, řekněme, kontrolními nebo hlídacími vlastně praktikami, které nás čekají. A já jsem ve středu měl právě velice závažnou zprávu ve vysílání, protože si představ, že Deutsche Telekom, který je u nás známý teda pod značkou T-Mobile, tak vyvinul pro zaměstnance firem sledovací korona obojky. Jo. A jsou to v podstatě přístroje na sledování lidí.
takzvané Corona Tracker. Malá náramková zařízení jsou určena zejména tedy pro firmy a nebo pro pořadatele velkých hromadných akcí. Tyto přístroje slouží k zajištění sociálního odstupu pracovníků. Červená blikající světla a výstražné signály, kterými tato zařízení disponují, jsou určeny k udržení rozestupu mezi pracovníky. Německý Telekom chce povolit sledování koronavirových kontaktů, jak samozřejmě funkci těchto zařízení oficiálně nazývá, na pracovištích ve firmách s přenosnými minivysílači. Takzvaný SafeTech, tak se jmenujou ty malý krabičky, který si člověk může dát na krk jako v obojek nebo na náramek, také umožňuje sledování kontaktu v případě infekce COVID-19 na pracovišti. V budoucnu chce Deutsche Telekom také umožnit sledování kontaktu, tedy sledování a kontrolu lidí tam, kde nelze použít smartfony s odpovídajícími aplikacemi. Podle informací, který přinesl Welt am Sonntag, koncern představí příští týden řešení, které bylo vyvinuto společně s mnichovským startupem Kinexon. Ten proto dodal ten software. Jinak jedná se o malou 14-gramovou krabičku, takzvaný tracker se jménem SafeTech, který lze nosit, jak jsem říkal, kolem krku jako náramek, připnutý na sponě nebo na řemínku. Společnosti chtějí nabídnout svůj varovný systém firmám a organizátorům akcí. Naposledy bylo zařízení testováno minulý pondělí na hokejovém utkání Eisbären Berlin proti Grizzlies Wolfsburg. Výborný. Zařízení poskytuje samozřejmě varování v reálném čase. Podle společnosti Telekom a Kinexon je pro zaměstnance a účastníky veřejných akcí obzvláště obtížné udržovat si odstup ve stísněných prostorách nebo sportovních zařízení. Totéž platí i pro výrobní odvětví neboli pro fabriky. V momentě, kdy takováto zařízení si nechají lidé dobrovolně vnutit pod záminkou nutnosti dodržování rozestupu kvůli zabránění šíření nákazy, tak je to konec, a to zdůrazňuji, je to naprostý konec svobody a je to začátek nekonečných, nikdy nekončících povinných rozestupů, kdekoliv a kdykoliv. Protože samozřejmě, a já jsem to zmiňoval už v jednom z prvních příspěvků o Velkém resetu, kdy jsem tam zmiňoval akční plán právě těchto těch korporací velkých, kde oni zdůrazňovali, že do budoucna bude napořád nutné zajistit dodržování sociálních rozestupů. Takže to je jenom tak pro připomínku. Jiříku, čas se nám pomalu naplnil. Máš ještě něco pro posluchače, co by si potřeboval sdělit? No, že mě to ani vůbec neudivuje, protože vždycky tyhle ty nesmysly, prostě, který vymyslí nějaký chorej mozek v podstatě, tak vždycky spojí s nějakou bezpečnostní hrozbou, jo, nebo teď teda s pandemií, jo, vždycky je to nějaký neviditelný nepřítel, který prostě není vidět, takže lidi nemůžou proti tomu protestovat, oni řeknou, to víte, ten virus nebo ten terorista, jo, ten může být tamhle v křoví a vy o tom nevíte, jo, on tam sedí na větvi, jo, a když nebudete mít náš náramek, který vás na něj upozorní, no tak prostě vás zabije nebo to chytnete a kdesi, co si, a začnou strašit ty lidi, jo, a oni prostě opravdu z toho strachu prostě se nechají klidně navázat i tyhle ty odporné obojky. Ano. Tak, vážení posluchači, máme tady 8. hodinu večerní. My si teď dáme 15-minutovou pauzu
A po 15-minutové přestávce potom bude čas na vaše dotazy, a to na telefonním čísle 605 760 791. Budeme se s Jirkou Froňkem na vás těšit. Takže příjemný poslech. Díky. Vážení posluchači, přestávka nám skončila. Já se vám opět hlásím z berlínského studia Svobodného rádia a znovu zopakuji telefonní číslo 605 760 791, na které odteď můžete posílat prostřednictvím SMS zpráv svoje dotazy, a nebo můžete i volat. Já zdravím opět ve vysílání Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Halo, Jirko? No. Jo, slyšíme se. Tak, já se omlouvám, já jsem tě měl staženýho. Tady na mixážním pultu už je to v pořádku. Tak, já se podívám, jestli nám tady přišly už nějaké dotazy. Tak, dotazy. Dotazy tady máme z minulejška ještě, tak já vezmu ten z minula. Dobrý večer, mám info od právníka, právní ochrana proti očkování pro pána, který volal. Zdraví Iva z Moravy. Takže to bylo ještě k minulému vysílání. A my, než se dostaneme k dalším dotazům, tak Jirko, co říkáš na to, že evropské firmy opouštějí Evropu a migrují vlastně do Asie, protože to je taky jeden z bodů kritiky chování Evropské unie nebo chování Bruselu, a jak v podstatě by se dala ta situace, ta krize finanční, řešit v souvislosti s tím, že by se nějakým způsobem pro ty firmy tady udělalo takový prostředí, aby nikam nemuseli odcházet. Víš co, z druhé strany úplně nejhorší, co je, tak náš stát v podstatě dává daňový prázdniny, které jsou nějak časově omezený, dává prostě pobídky, staví, že jo, průmyslový areály pro ně, jo, a když oni vlastně tady ty všechny benefity vyčerpají, no tak potom utíkají někam do Asie nebo na východ, jo, jenom kvůli tomu, aby prostě zvýšili efektivitu a snížili náklady na výrobu, jo, myslím si, že to je dlouhodobý trend, a nevím úplně přesně, jak by stát krom některých pobídek a tak mohl v podstatě tuhletu tohodle hada, řekněme, jakoby si udržet, jo, protože je nic jiného nezajímá, jo, pro ně nejsou zaměstnanci, ale pouze čísla ve fabrice, jo, sem tam nějaký číslo zmizí, přibude jiný, jo, takže jo, spíš asi ten systém toho jakoby extrémního kapitalismu prostě je špatný, jo, je to vidět i ve všech těch montovnách a tohleto, jo, a v podstatě i to tomu směřuje ten Great Reset taky tohle to chce, jo, že prostě v Evropě bude se v podstatě jenom všechno konzumovat, jo, ale vyrábět a jo, prostě dělat cokoliv tak všude jinde na planetě, jenom ne u nás. Jo. Samozřejmě, že to je zvrácený, jo, o tom jsme už taky hovořili v těch předchozích pořadech, jo, není,
není prostě jakoby síly, která by to zastavila, aby byť i ty odpadky a recykláty a cokoliv se vozilo právě do zemí třetího světa. Jo? Pak jsou ty fotografie, kde tam nějaký místní domorodec, prostě, který nemá ani boty, tak tam kladívkem rozbíjí mobily a vyndává z toho různý drahý kovy a pak ty zbytky, vlastně, který už nezužitkuje, tak tam někde pohřbívají nebo pálí na náměstí. Jo. To je strašný. Jiříku, ale... máme teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady volám z Brna. Omlouvám se, že já už volám po třetí, asi vždycky říkám, že nebudu brat čas jiným posluchačům, ale budu mít jenom 2 minuty. Protože mě mluvíte mě z duše. Já jenom takhle pár poznámek. Zaprvé naprosto s váma souhlasím. Správně jste řekli, všechno je plánovaný 10, 15 let dopředu, 20. Jo? Oni to mají promyšlený přesně. Mm-hmm. A nejlepší nástroj samozřejmě k ovládání lidí, to je všeobecně známý, že je to strach o život. Ano. No a není nic horšího, než když člověk prostě si myslí, že tady bude věčně. A teďka to už je samozřejmě trošku filosofická otázka, to sem nepatří. Tam je problém ten, že společnost současná vytěsnila smrt. Jo? Jestliže indiáni nebo někdo tam... někdo žije, tak oni ze smrti žijí každý den, to znamená, že jim jde opravdu, oni se nebojí a postaví se za pravdu, ale my jsme, lidstvo je prostě zdegenerovaný luxusem, tudíž prostě je to, v tomto případě je to vážno. No a teď ještě se vrátím k tomu, vy jste říkali 3 scénáře, válka, superinflace a 3. možnost, trošku o tom, co vím, 100% válka světová nebude, to si jsou jisté, možná lokální určitě budou, lokální, samozřejmě musí přijít kolaps, v tom se zhodneme všichni, musí přijít kolaps, já osobně si samozřejmě myslím, že přijde i anarchie prostě, to bude totální zmatek a o to jim právě jde, že jim jde o to, aby se vyvolal chaos. Já taky říkám jednu věc, a jestliže přijde ekonomická krize, tak není, v podstatě o nic nejde, podívejte se. I nejlepší věci máte zadarmo, zálibí, koníčky, sex, samozřejmě manželství, myslím a tak dále. Nějaký jídlo, vždycky se ženete, já to teďka trošku odlehčím, já celý život mám hlad, mám 3 děcka, takže jsem si nikdy nic nemohl moc jídel, jedl jsem 2x denně a on je to zdravý, jo. Takže to jsem trošku odlehčil jako samozřejmě humorně, ale to by nevadilo, tam totiž problém je jiný problém a vy o tom, pan Chytra, víte mnohem víc než já. Problém je ten, že migranti se nasunovávají každý den. To je časovaná bomba, balonek se nafukuje a oni to moc dobře toto plánovali a až to praskne, světa anarchie, tak vlastně lidi budou chtít řešení. A oni jim to neřešení nabídnou. To mají samozřejmě promyšlený, skočili jim na vějíčku a pak už se bude dít něco, co samozřejmě nikdo nemůže vědět. Já mám určitý takový nějaký vize, ale to, o tom mluvit nebudu. A ještě a teď ti migranti, a teď samozřejmě na západě ten to nechytl, tam se žít nedá. I jsou vajzlu, i skončili. Ano. My tady ještě na východě, ještě jakž tak se dá ještě fungovat zatím, ale já to vidím jako bezvýchodnou situaci, protože když byly minulé volby, tak perfektní borec Robejšek, super borec, on byl za rozumný, ne, on byl za realisty, perfektní borec Robejšek, kolik on zůstal hlasů, 2,5% nebo kolik. S těma lidma nic nenaděláte, jo. I když samozřejmě se trošku odlehčím, trošku Lojza je robí, že oni tam měli plakát borca ze zbraní a každému muži zbraní, jo, tak to trošku jako teda, ale to je jedno, jo. To byla strana, která byla pronárodní, jasně, pro lidi. Co pochopili lidi? Nepochopili nic, oni taky nepochopí. Ještě navíc zase třeba učitel, žáci, všechno volí o piráti. To je jako bezvýchodná situace. Takže to jako já to vidím, nebylo dost špatně. A ještě takovou poznámku k tomu Islandu. Já si to přesně pamatuju, v tom Islandu, ono se tomu říkala hrncová revoluce, protože oni to taky chtěli zahladit, ale kolik tam, já nevím, 300 tisíc lidí, oni obklíčili, že ten parlament a bouchali do těch hrnců a vyžádali si teda ty bankéře a udělal se ten pořádek. Ale problém je ten,
že vy jste říkal, že se to dá, ano, ono se to dá, ale tam vždycky jde o to, o armádu, o policii, kam se přidá. A ano. Dokážete si představit tady ty trotly, tady ty idioty, které tady zalehávají na zemi, ještě si zavolají posilí na ženskou, jsou tam čtyři a těch jsou další dva policajci a ty tam spoutali ženskou na zemi, že nemá roušku, teď to jsou totální magoři, to je gestapo, jo, gestapo hadra, jo, takže to je, v tomto smyslu se to nedá na tom Islandu, protože oni jsou držení, prostě, že mají ty policajti, a i když jsou třeba mají v tom mozku něco, tak mají dluhy, mají rodinu a tak dále, nikdy se nepostaví na stranu lidí, takže v tomto smyslu já to vidím jako bezvýchodnou situaci a abych řekl taky nějakou otázku, já to vidím jako bezvýchodnou situaci, jestli vy vidíte nějakou východnou situaci, jo, takže děkuju moc za pořad a nashledanou. Tak děkujeme taky moc krát za zavolání, jo. To byl velice příjemný telefonní rozhovor. Já se k tomu hrozně rád vyjádřím. Já tady ještě nějakou šanci vidím. Já, když jsem hovořil právě o těch postupech, tak já jsem zmiňoval politickou vůli. Já jsem přesvědčený o tom, že lidé, protože každý z nás je volič, ať už ty nebo oný politický strany, tak by měl apelovat na tu svoji politickou stranu v tom smyslu, aby razili tu politickou vůli k té změně. A je úplně jedno, jestli to bude formou toho Islandu nebo v jiný otázce, ale jak říkám, vždycky tam ta politická vůle musí být. No a čím víc má samozřejmě ta politická strana bodů, čímž mám na mysli, čím je silnější například v parlamentu, tak tím potom může tu politickou vůli i těch svých voličů samozřejmě prosazovat. Jo? Doufám, že jsem to řekl nějak pochopitelně. Na druhé straně souhlasím samozřejmě s tím, že ta situace, co se týče voleb, co se týče volebních průzkumů, tak je velice znepokojivá a řekl bych, že je naprosto katastrofální. Protože já už jsem zmiňoval, že v Německu se velice razantně dostávají do popředí právě zelení, Die Grünen. U nás jsou to Piráti, to jsou neomarxistický, tvrdě levicový strany, i když spousta lidí namítá, ale my jsme u těch Pirátů nic takového nezaznamenali. Věřte mi, jsou. A pokud to budou mít spolurozhodovací nebo rozhodovací moc v řízení státu, tak to právě dopadne tak, jak to dopadlo v tom Hamburku, že si lidé tam nesmějí už postavit ani svůj vlastní dům. A to se nebavíme o bohatých lidech, protože samozřejmě i lidé ze středních vrstev si vezmou hypotéku a ten dům si splácí třeba celý život. Nejsou to žádní úplně nejbohatší lidé. Takže to jenom na vysvětlenou. A jinak s pánem, který volal, a já za ten telefonní hovor děkuji, tak samozřejmě naprosto souhlasím. Tak Jirko, teď máš prostor ty. Tak já bych chtěl taky pánovi poděkovat. Samozřejmě má pravdu a uhodil, řekněme, hřebíček na hlavičku, protože ano, tohle je chaos. Je to řízený chaos, je to umění chaosu. Jo, jsou to prostě nějaké okolnosti, které se dějí, jo, a vyvolávají chaos tak, aby odvedli pozornost v podstatě obecenstva. Jo. Něco jako kouzelník, když dělá svůj trik, tak prostě zamává nebo udělá něco prostě tak, aby ten, který se na to dívá, prostě to neodhalil, jo, tenhle ten trik, jo, a tady to je to samý, jo, to jsou prostě ty migranti, jsou to ty represe, je to prostě ten virus, jsou to ekonomické problémy, sociální problémy a tak dále, jo, a to se všechno prostě kumuluje a začne se to tak točit, že pak lidem neví prostě, kde hlava stojí,
Jo, já jsem samozřejmě taky zaznamenal ten teror, který vlastně dělá teď nově teda městská policie na lidech. Bylo mi z toho smutno, sám mám 3 děti. Je pravda, že pokud bych teda šel s dětma, tak bych asi byl poddajnější. Jo, nicméně jsem toho názoru, že od toho policie tady není, aby prostě jednala takovýmhle způsobem, protože samozřejmě to jednání a příčinná souvislost a následek toho, jo, prostě neodpovídá absolutně, jo, prostě není absolutně legitimní a myslím si, že není ani legální. Jo, proto jsou postaveni mimo službu. Je to dobře, myslím si, že by mělo vedení města se k tomu nějakým způsobem postavit jako chlap. Jo, řekněme, a ne to řešit šalamounsky, že je postaví mimo službu, ale nechá vlastně terorizovat dál občany. Jo, určitě by měl udělat prostě, když ne stát, tak aspoň ten zřizovatel jako obec, tý obecní policie, tak by měl dát těm policajtům prostě nějaký noty, jak se mají chovat, jo, prostě jakým způsobem mají s těma lidma jednat. Oni řeknou, že jo, prostě dneska to zaklínadlo, předložte občanský průkaz, jo, a myslí si, že prostě tím to je jakoby vyřešený, anebo naopak, když ten občanský průkaz jim člověk nedá, tak to vlastně vyřešený nemá být, přitom to není pravda. Ono samozřejmě to jde pak do přestupkového řízení, kde se může prokázat, že ten člověk teda ten přestupek spáchal nebo nespáchal a čím předložil nebo nepředložil občanský průkaz. Jo? Je to úplně to stejné tvrzení, jako když budu mít kameru na ulici a nějaký vandal mi tam rozbije okno, uteče, jo, a policajti řeknou, no jo, ale my nemáme jeho občanský průkaz, takže my to vlastně nemůžeme řešit, jo. Takže mně to přijde úplně primitivní, jo, jestli z nás dělají opravdu už idioty, anebo nebo to tak jako cítí, tak myslím si, že by teda takovouhle práci odpovědnou a řídit obec nebo policii nebo stát vůbec, tak by tyhle lidé absolutně neměli. Jo, je to fakt vrchol hlouposti. Jinak samozřejmě pán měl pravdu, to s tím jako souhlasím. To jako tam není o čem. Jo, doufám, že ta cesta bude. Samozřejmě, že my lidi ze spoda, řekněme, moc s tím neuděláme oproti politikům, který si volíme. Jo, o toho v podstatě i oni jsou, aby za nás prostě jednali. My jim akorát řekneme, co chceme a vy to udělejte. Já doufám, že v parlamentu to tak jakoby bude, ale mám zároveň i strach z toho, že se tam dostanou opravdu piráti a tato verbež a je zřejmé, že ten extrémista, v podstatě antifák Bartoš, jo, tak má prostě tu tendenci toho stát se premiérem téhle země. Jo, no, to je nepředstavitelný, jak může terorista, extrémista, levičák, jo, blázen v podstatě, jo, stát se premiérem naší země. Tak dneska je To je možný všechno, když se, Jirko, zvrácený. podíváš na Kamalu Harrisovou, na kovanou komunistku, která je ve Spojených státech amerických vlastně viceprezidentkou, pokud to říkám dobře. Jo, tak jinak já jsem zaznamenal dneska nějaký článek, nevím, co je na tom pravdy, že ona už se chystá na převzetí vstupu na prezidentský post, že by to měl Biden snad předat, jo, ale říkám, já tohle to nemám ověřený, jenom jsem na to narazil, ale jako klidně to bych tomu i věřil a věřím tomu, protože to byl tu Kamalu tam dostat, to byl samozřejmě prvotní plán a dlouhodobý plán. Jinak já se ještě vrátím k tomu pánovi, který nám volal. Ano, on měl pravdu a naprosto s tím souhlasím, že toto je velice dlouhodobě připravovaný plán. Vlastně ten Davos se začal v roce 1971, pokud se nemýlim, a tam vlastně oni, ti globalisté,
oni ty plány nedělají na 2, na 3 roky dopředu. Oni je plánují na 10 let dopředu a oni se potom za těmi svými cíly samozřejmě jdou. Takže jenom pro doplnění, ten velký reset, ten great reset, ten se začal, nebo ten se vlastně rozjel, řekněme, naplno v roce 2015, a to, jak jsem již několikrát zmiňoval a znovu to připomínám, přijetím agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Já jsem dostal dotazy, kde se mě lidé ptali, no já jsem se na tu agendu díval, ale já na tom nic špatného nevidím. No ono na první pohled, když si člověk přečte těch 17 bodů a to průvodní povídání k ním, tak samozřejmě na tom nic špatného neuvidí, protože to jsou body, které zní honosně. Zachráníme planetu, budeme se o ní hezky starat, poskytneme všem zdravotní péči, všem poskytneme bydlení, ukončíme hladomor a tak dále a tak dále. Jenomže tyto, každá z těchto kapitol, z těchto 17 bodů, samozřejmě musí být nějakým způsobem provedena, aby se došlo k tomu cíli, který ta agenda má. A samozřejmě to riziko nebo to špatný, to se skrývá v provádění těch bodů. A ať už je to politika otevřených hranic, tady se bavíme o té migrační krizi, ať už je to politika takzvaného vyrovnávání sociálních rozdílů na stejnou úroveň mezi Afričany a Evropany, ať už se tady bavíme o tom, o té dostupnosti toho zdraví, to vidíme teďkon, že celý svět bude muset být podle Angely Merkelové proočkován, jinak pandemie nikdy neskončí. Prostě tady člověk se musí do toho vždycky vlastně ponořit trošku hloubš. A ještě dodám, že agenda pro udržitelný rozvoj je rozdělená na dvě části, a to na, ona se provádí na úrovni národní a na úrovni mezinárodní. A samozřejmě takovým neoficiálním, můžeme to nazvat dozorovým orgánem, jsou právě politické neziskové organizace, kde má svoje pracky, hlavně a zejména Soros, a které jejichž zástupci dřepí i právě v poradních výborech vlády. Takže to jenom tak pro doplnění. Já samozřejmě budu v budoucnu určitě hovořit o této agendě a určitě si ji trošičku detailnic rozebereme. Jinak já, vážení posluchači, připomenu telefonní číslo 605 760 791. Máme ještě zhruba 20 minut, můžete posílat svoje dotazy prostřednictvím SMS zpráv a nebo i volat do studia. Tak, Jirko, ty jsi četl o agendě pro udržitelný rozvoj. Já, když jsem měl kdysi v Karlových Varech besedu, tak já jsem tam tu agendu trošičku přibližoval. Tak, ale máme teď hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás oba dva pánové. Jarda z Prahy 8, jo. Ano. Dejte se, já o té politice toho moc nevím, protože jsem poslouchal svou babičku, která mi celý život její teda říkala, že o kom píšou noviny, to je pěkný lump a věřím tomu, že teda pravdu měla. Dejte se, ale teď jsem slyšel o tom Uherském Brodě, jak jste tam mluvil, nebo jak ten pán mluvil a něco jste mu odpovídali, ty policajti, že na ní naklekli jak v Americe, tam se začali pálit politický, teda policajský místnosti a tak podobně, tady nic, ale to celkem chápu. Ale víte, co mě zarazilo? Že ty dva vymatlanci tam nechali to dítě bez toho, bez
Nechali ho tam prostě malý tříletý dítě, chce se sám domů najít mámu nebo něco takového. Jinak, jestli jsem to pochopil špatně, tak se omlouvám a pěkný pořad se mi docela zdá, no a držím vám palce. Jo, děkujeme moc krát. Hezký večer. Děkujeme za zavolání, hezký večer. Jo, tak já jenom k tomuhle tomu teda taky doplním. Já jsem dneska na YouTube viděl, je tam nazdílená tisková konference. Právě, já nevím, bylo to v Uherském Brodě nebo Hradišti? Hradišti. Jo, v Uherském Hradišti, tak tam byl právě primátor a byl tam i zástupce policie. A samozřejmě na té tiskové konferenci oni nějakým způsobem to chování těch policistů odsoudili. Takže tam jako k nějakému určitému, řekněme, postupu, nebo dáli se říct, satisfakci jako došlo, ale jako nechat takhle malinký dítě jako samotný na ulici je opravdu maximální vrchol nezodpovědnosti minimálně. Jo? Ať už to udělá policie nebo kdokoliv jiný. To prostě o tom jako nemůže být žádná diskuze. No, já nechápu, že jim to za to stálo. Jako, jo? Je pravda vlastně, že oni zatkli toho otce, odvedli na služebnu, děcko tam nechali, toho se nakonec ujmula, myslím, ta paní z pekárny a pak teda následně jiný policajti si to děcko vyzvedli a odvedli ho za otcem na služebnu, kam ho posadili k němu za mříže. Jako, jo? To mně přijde úplně fakt scestný. Jo? Ještě k tomu vlastně se pak zjistilo, nebo jeho ví se, že vlastně ta jeho máma chudák, tak v nemocnici prostě se stará o covidový pacienty na ventilátorech. Jo, to je prostě strašný. Jako jo. Já jsem byl zděšený teda, kam až vlastně tato, řekněme, roušková totalita může dojít. Jo. Nikdo nespochybňuje, jo, to, že někteří lidé jsou nemocní, někteří lidé opravdu umírají, jo, ale na druhou stranu, co bude příště? Příště řekne Hamáček nebo nějaký jiný psychopat, ať policie hází provinilce bez respirátorů třeba z mostu do řeky. A oni to budou dělat. To potom jako vezmou co? Jako vezmou kočárek s dítětem, protože nemá respirátor, tak ho hodí jako z mostu. Jo, mně to přijde úplně opravdu postavený na hlavu a já osobně teda se jim divím. Jo, divím se jim, že prostě takhle skáčou podle těch not prostě. No to já divím. Jako člověk prostě se divím. Jako mě toto lidsky taky samozřejmě nejde vůbec do hlavy. Já jenom tady pro posluchače takový srovnání, tady samozřejmě v Německu jsou ty restriktivní opatření dále v platnosti. Jsou tady taky povinnost v prostředcích městské hromadné dopravy a v obchodech nosit ty takzvané FFP2 respirátory, které mimochodem jsou naprosto úplně k ničemu. Já taky jsem právě ve středu to měl ve zprávách, kdy většina z testovaných respirátorů neprošla, protože mají vysokou propustnost mikročástic, takže jsou úplně k ničemu, ale přesto já se teďkon přiznám, že třeba v MHD, jo, tady v té podzemní dráze nebo to, já jsem to neměl ani jednou na puse, ten FFP2 respirátor. Já to prostě nenosím, protože já s tím ujdu 10 metrů a padám na zem. Jo? Mně je z toho na zvracení, mně je z toho zle a mně se motá hlava, já ztrácím rovnováhu, takže já to nenosím. Já si samozřejmě ústa zakrývám, ale zakrývám si je těmi normálními, řekněme, rouškami. A jednou, tady není povinnost, že si jich člověk musí dávat na pusu 5 nebo kolik to tam teď vymysleli v Čechách,
jo, jednou, ta stačí a v podstatě to je všechno. Jinak já jenom připomenu, že tyhle ty slavný FFP2 respirátory, že 146 milionů kusů je vadných v Německu. Mm-hmm. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, pánové, tady Martin Vršovic, takže zdravím, sousedé. Zdravím. A chtěl jsem, já vás poslouchám teda každý vysílání, jo. O tom Great Resetu už taky něco teda vím, jsem z toho zhrozený. A i když něco o tom vím a teďkom slyším každým vašim tom pořadu jako další zprávy, tak jsem z toho zhrozený ještě víc, jo. No, to mi chtěl taky. Jsem ještě víc zhrozený, no, chtěl jsem ještě víc zhrozený, protože já to i sdílím teda na Facebooku, aby ty lidi jako věděli, ale jsem zhrozený z toho, že oni nemají vlastně zájem to vědět, jako jo. Oni tomu prostě nebudou věnovat prostě ani 10 minut nic, jo. Když o tom mluvím s mýma kámošema z Prahy, že jo, tak jako ty mě už tam mají prostě za blázna a že jenom jako prostě posílám fejky, jo. Teda fakt šílený, jo, s těma lidma. Ale já teda dělám v Německu, jezdím tady s kamionem u Hermesu a dneska jsem se šel nameldovat jako na práci a tam stál venku Němec a měl tenhle ten respirátor, ne, ten FFP2. Jo. A já jdu okolo bez roušky a ukazuju mu, jako aby to sundal, ne. Aha. A on na mě jako co? A já říkám, jako, že mu to nepomůže. Aha. A on, to je nejlepší. A já říkám, ale tohle to není vůbec hygienická pomůcka. Tak na mě koukal jako trdlo. Jo. A já mu říkám teda, protože, což teda bude moje otázka, jo, proč o tom mluvím. Já mu říkám, aby sledoval teda aspoň jako ten institut Roberta Kocha, že tam se taky něco dočte, jo, ať se to vygoogluje a ať se na to dívá, jo. A moje otázka by teda, Zdenku, byla, jestli jsou nějaký alternativní média v tom Německu, že já bych si to normálně napsal na papírek nebo bych udělal takový vizitky a takovýmhle prostě lidem, který prostě jsou manipulovaný, že jo, tak jako všude, teda na světě, nebo v Evropě, nebo to je jedno, jestli u nás v Čechách, nebo v Německu, tak jako normálně bych jim dával ty vizitky s těma alternativníma odkazama, aby prostě se začali zajímat, nebo ze zvědavosti třeba, jo, jo, že by potom mohli jako odevřít oči, jo. A jako kde bych to, když tak mohl, jako, nebo jestli by se to mohl dát na facebookové stránky a tam by se to dalo skopírovat třeba. Jo, určitě dám. To si myslím, že je důležitý, no, že jako tady opravdu, já jsem byl minule nakupovat tady v Aldi a byl jsem tam v rouste všichni v těch respirátorech, že jo, a když jsem přišel ke kafe, tak mi tam prodavačka říká, že nemám jako tu správnou roušku, protože já mám tu hadrovou, že jo, to jsem dostal od kamarádky před rokem, takže občas jí doma přeperu a víte, jak to je, že jo, víme. Akorát, když je to nutný, jo, abych prostě, jako já, ta moje němčina není tak to já jako tak dobrá, takže já se tady s nima nehodlám dohadovat, jo. Jo. No a ještě jsem chtěl teda, dneska jsem ptal, co měl vlastně aktuality včera, Tomiho Okamura, tak jsem mu tam napsal, že by bylo dobrý, aby ten Great Reset teda jako ozvučil, jo, jako strana, jo, protože to je jako, je to prostě podle mě důležitý a lidi tomu nevěří a myslí si, že to je prostě konspirace a fake, jako jo. A když by si to poslechli, já teda každému posílám, nebo tím o tom mluvím, aspoň teda ten druhý díl, to je ten akční plán, že jo, a tam si myslím, že pro ty lidi by to úplně mělo stačit, aby věděli, o co go, jako jo. Tak určitě, takže no. Tak, no. Dobře, tak jo, tak děkujeme mockrát za zavolání a já samozřejmě ty odkazy na ty alternativní německý média nazdílím, protože jich je tady několik, jsou velký, a jsou důvěryhodný, takže díky moc, já toto velice rád udělám. No, já děkuju, protože to je důležitý prostě, no, takhle. Ty lidi trošku, jak to by se zpamatovali, no. Jasný. A v první řadě to dám ke mně na firmu, aby mě nechtěli neočkovat, že jo. Jasný. tak jo. Tak děkuju, hezký večer a parádní práce, pánové. Díky. Jo, taky děkujeme. Naschle. No, tak dneska máme samý příjemný telefonát, i když na tak závažný téma. Já jenom, ano, já jsem to v podstatě už dnes ve vysílání říkal, že
spousta lidí to, ten velký reset, nebo to, že se řítíme vůbec do, řekněme, totalitního systému, ať už ekonomického nebo sociálního, takže tomu spousta lidí nevěří. A spousta lidí naopak je tvrdě zarytě toho názoru, že prostě jednoho krásného dne už brzy pandemie skončí a my se vrátíme zpátky tam, kde jsme byli. No nevrátíme, už nikdy se tam nevrátíme, protože to prostě už není možné. A jenom díky té obrovské zadluženosti, do které jsme spadli, to prostě není možné. Takže velký reset samozřejmě není žádná konspirace, schůzky v Davosu nejsou žádný konspirace, a už vůbec to nejsou žádný konspirační schůzky, tam se skutečně scházejí elity světový a je potřeba, aby ty lidi se to skutečně dozvěděli. Tak, máme tady další telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchačka Věra z České republiky. Dobrý večer, paní Věro. Severních Čech, žel. Teď už se mi vysílání, mohu mluvit? Můžete, samozřejmě. Já vás velice zdravím. Já vás také moc všechny. Zdravím. Dobrý večer. Já se tak trošku chci připojit malinkou kapkou. Já se chci zeptat, protože třeba před chvilinkou jenom jsem takový telefonát měla s jedním člověkem, který si mě s úžasem vyslechl, když jsem mu pověděla, že firma Pfizer měla v historii největší pokutu, která kdy byla na celém světě uložena. Ano. A byl strašně rozhorlen, co se to děje s tou vakcínou Sputnik. Mm-hmm. Přitom vlastně s očkovací látkou od Pfizera, když teďka v Evropské unii se hlasovalo, zda budou zveřejněny ty smlouvy a pokud vím i ty klinické studie a tak dále, že jo? Ano. Věci, které by měly být naprosto legitimně zveřejněny, předpokládám, já jsem ze staré školy teda, jo? Mm-hmm. Já bych to tak očekávala. Tak ne, ale prej to nebylo, neprošlo, že jo, zase nějakým způsobem. Hmm. Tak se chci zeptat, jak třeba, jakým způsobem, nakolik moc už postupuje to očkování v Německu, vys kterýma třeba těma vakcínama, jak vypadá situace, jak se k tomu lidi staví? Tady je to právě ta společnost rozdělená, třeba vys na pracovišti mého přítele, co učí, tak někteří si tam už vehementně vytiskli ty přihlašovací formuláře. Jasně. Někdo dělá mrtvýho brouka. Ano. Ale to s tím, jako, protože to víte co, to je taková, no to je prosím vás jako na dvorečku u blbečku. To máte naprosto pardon, pravdu. Pardon, omlouvám se. Ne, a máte pravdu. Ale mě to tak přijde. Jo, ono to tak je. Jako, víte, prostě nevím, co si o to má myslet. A ještě bohužel jsem teď už jsem jenom invalida, ale když jsem vzděláním zdravotní laborantka, která když si dělala na mikrobiologii, tak já jsem vůbec postižená. Ale a moc je mi sympatický, jak jste říkal, že nechodíte, že si nedáváte ten respirátor přímo pořádně na pusu, že v tom nemůžete dýchat. Já prosím taky ne. Ano, ano. Já taky ne. Je to úplně něco, protože jsem je invalidní, prostě přesto se nevidí, já mám špatnou celou kostru. A prostě to je, jako nikdo nepřemýšlí, že takovýmhle lidem to přece takovým způsobem musí stěžovat všechno, ať se na mě nikdo nezlobí. Když chodíte v oberlích, tak se vám chodí už bez tak blbě. No tak to určitě. A na to, že ještě máte mít přes čumák, pardon, nějakou něco. Ano. Jako, prostě je to, já nevím. Víte co, já jsem teď ještě jednu poslední příhodu, to je úplně taková paradoxně krásná, mně se moc líbí, protože jsem čekala na byla na odběr krve, tak vzadu jsem si čekala s asistentem, já jsem byla na invalidním vozíku, před pár laviček před náma byl pán, který měl respirátor, ale s takovýma už jako těma bambulema, jako těma mohutnýma filtrama, já ani nevím, co to je.
to už bylo mezi respirátorem a maskou. Tak to bylo takový to nějaký byly, divný. Celý. Asi ty FFP3 to byly, si myslím já. Jo, já myslím, že to... To bylo nějaký, jako to bylo masivní, jako to nebyl vlastně, to mělo ještě po straně takový bambule, nevím. Jo, to byly ty to filtry, no. Já vím, co máte na mysli. Tam v tom seděl, v tom šel dovnitř na ten odběr, tak a víte, co jsem se hrozně smála já, teda jako laborantka. Když jste se totiž otevřeli ty dveře takhle do té laborantky, laboratoře, což první já jsem se tam koukala. Tak jasně, laborantky, když vyšli ven, tak měli tu roušku, teda ten respirátor na puse, ale vevnitř, ty, co se tam pohybovali, ho měli na krku. A jen tak mimochodem, tam je takovýho materiálu, biologického, infekčního a tak dále. No tak ale jasně. Oni vědí, že oni se v tom pohybují. Já když jsem tom kdysi dělala, tak jsem měla nejlepší imunitu, jakou můžete kdy získat. Tak. Prostě ji získáte. No tak neumřete. Samozřejmě. Jinak i WHO samo potvrdilo, že tato pandemie stejně pravděpodobně tenhle ten rok skončí díky tomu, že se mezi lidma již vytvořila kolektivní imunita. Jo, takže ale o tom se samozřejmě nikde moc nemluví a nepíše, jo, takže. Jo, takže ale poběží to i bez koronaviru. No jasně. Jo, takhle, takže já si to taky tak myslím. No. Já už si někdy říkám, že ten koronavir není ani tak chudák vinen, že už já ho nechci teda obhajovat, on byl i dřív, byla samozřejmě ta skupina koronaviru. Ano. No, ale prostě myslím si, že za všechno úplně nemůže. Ne, protože většina těch věcí je na základě politických rozhodnutí, ne na základě viru. Dobře, tak jo, já se omlouvám, budeme muset končit pomalu, ale děkujeme moc za zavolání. Já děkuju také a když okomentujete to, co jsem rád řekla, ano, budu za to ráda. Určitě. Moc děkuji. Měj krásný večer a hezký víkend. Taky. Všem. Děkujeme za zavolání. Naslyšenou. Tak, Jirko, dám ti slovo. No, já jsem přemýšlel nad těma respirátorama, nějaký jsme samozřejmě koupili a když se pozorně podíváte proti světlu, tak vlastně zjistíte, že na některých těch respirátorech tak jsou normálně díry, jo, tam, kde být nemají, ty membrány prostě tam jsou, tak jsou tam díry. Samozřejmě, že tyhle série vadný, tak našli i v Německu a co jiného udělali, než že to poslali do Čech. Do Čech, já jsem se k tomu chtěl právě dostat. Jo, jsme vždycky takovým odpadní nádobou prostě ano. Asi celého světa. No, takže určitě u nás ty respirátory jsou mnohem lepší. Lidi to fotili, na Facebook to dávali a já už jenom, když jsem tam viděl Mundschutz napsáno. Říkám, tak to jsou ty stovky nebo jedni z těch desítek nebo stovek milionů respirátorů, který německá vláda minulý rok v březnu objednala, nezaplatila a vrátila je zpátky, aby se toho zbavili, tak to poslali do Čech, protože to neprošlo testama. Jo, takže politici umí to prodat. No tak samozřejmě, tak politici jsou nejlepší biznismeni, že jo, to my vidíme. Přesně tak, i zdravotníci, oni vlastně všeho, jakoby, všechno znají, všechno umí. No. Ano. No já jsem jenom chtěl říct, aby to někdo zase špatně nepochopil, já samozřejmě tam, kde se to musí, tak jako tu roušku nosím, ale říkám, já nosím tu jednoduchou roušku, nenosím ten respirátor, protože za prvý je k ničemu a za druhý mě obtěžuje. Tak, Jirko, máš ještě něco? Jo, ještě to očkování paní řešila. Mně je teda líto osobně, že lidé by si neměli, nebo nemají možnost si vybrat tu očkovací látku. Jo, to je prostě velká škoda. Tady v Německu by to mělo být, že si to lidi budou moci vybrat. Ale já mám strach, že u nás ne, prostě, jo, protože všichni zase jsme odpadním košem. V Německu nebo ve Francii nebo kdekoliv jinde prostě řeknou, hele, my se nebudeme očkovat AstraZenecou, tak co uděláme? No, pošleme to tím blbům do Čech, oni se tam všichni tam s tím popíchají. Jo, samozřejmě, že lidi chtějí Sputnik, jo, a to je strašný problém, že jo, přece, jo, protože zase jim hrabeme prostě do biznesu. No, tím, že bychom se očkovali, čím chceme. Dobrý, Jirko, my budeme muset bohužel končit za minutku, protože já v 9 hodin musím předat
vysílání dalšímu studiu. Takže mě nezbývá, než poděkovat posluchačům, že s námi dneska vydrželi. Jirko, tobě moc krát děkuji za pozvání a příští týden v pátek se opět spolu uslyšíme. Doufám, jestli budeš mít čas. A jinak s posluchači se uslyším ve středu při pravidelných zprávách. Takže to je ode mě pro dnešek vše. Já přeji všem pěkný večer nebo pěknou dobrou noc a loučím se s vámi. Jirko, ještě můžeš ty? Jo, taky. Přeji hezký večer a příjemný víkend všem. Takže to bylo od nás pro dnešek ze studia Berlín Svobodného rádia. Už opravdu úplně všechno. Pěknou dobrou noc a příjemný poslech.